Zajímá vás, co konkrétně se prověřuje? Podívejme se na tři příklady. Prvním je turistické ubytování, tedy hotely, penziony, ale také kempy. V těch certifikovaných již z důvodu minimalizace odpadů nedostanete ke snídani malá balení másla či džemu a v koupelně budou pouze plnitelné zásobníky na mýdlo. V rámci šetření energií teplo zajišťují vysoce účinné kotle a elektřina pochází z obnovitelných zdrojů. Spotřeba vody je zde regulována omezením průtoku. Zajímá vás víc o ekoznačení? Podívejte se na www.ekoznačka.cz.